Čus, Šimrejka, dneska do Šimrejka začal pokračovat na Astrobota a dneska tady máme lidi další pokračování. Já jsem hrozně zvědavý, jaký bude level tady ten mražený potraviny, jo, takže jsem samotný ten název je hrozně bizarní a máme tam tři speciální charaktery, takže si myslím, že to bude stát opravdu za to. Nebudu to vůbec nějak jako zdržovat, hrnou se vrhneme tady do tohohle levelu a potom se podíváme samozřejmě na další level, nemusíte se bát, dneska dáme dva levely, takže jako vždycky, šmarja, počkej, kudy teď? Dobře, jdem se vyhnout. Nejdřív si vezmu coiny, vezmu si další coiny, ještě se vyhní. Dobré, pohodička, tady jsme to v cajku. Takže asi tak lidi, ježiš teďko, tref se. Nice, dobré, i teď jsem se trefil. Takže jsem na to mega natěšenej, co se to dneska teda bude dít. Hrajeme samozřejmě za naší krásnou krabičku. No a pokud se vám bude jako líbit, hoďte se určitě udělat like jako vždycky, mrkněte se na můj Instagram, hoďte tam follow. A jinak by the way, jdou tady teda můžu, ale, nebo zpátky. Můžu jít zpátky, aha, nebo mi to takhle šopne zpátky, no tak nevadí. OK, koukám, že tady nahoře na stromě máme nějakou bedinku, takže si ji hezky vezmem. Tento level vypadá, že bude jako hodně takový jako vánočně laděný, jako jo, což se mi mega jako líbí, jo. Hop, hop, a pumpkina, dobře, děkuju, ježišma, už zastal ten zmetek. Počkej si, spadio, mámo, super, super, vypadni, vypadni, počkej. Kámo, on je to nějaký klouže, to je cool. Že jim to klouže taky, to se mi docela hodně líbí, ty kráso. OK. Já jsem asi dement, počkej, já už asi jsem pochopil. To si vezmu. A já si vyskočím takhle tady nahoru. Počkej. Já ho nemůžu ani fláknout, já se k němu prostě ani nedostanu, jo, to je úžasný. Protože tam nahoře, teď koukám, je tam právě nějaký ten speciální charakter, který ho prostě lidi chceme. Takže si ho tam rovnou instantně vezmeme a máme to vyřešený, jo. Takže prosím tě, vytáhni si to teda znova, honem, šup, kytičku si vem a nahoru se dostaň a máme, co to je za charakter? Vůbec nevím. Nadaná duše má jako neimaginálního kamaráda? To já vůbec myslím, to jako neříká, jako fakt jako totálně nevím, jako co by to vůbec mohlo být. No, třeba se to dozvíme společně s nějakou další jinou postavou, kterou tady potom třeba dneska zachráníme. Dobré, checkpointíček, velmi děkuji. Ne, opováš si, že by si spadl dolů. Jo! Těch raket jsem si všiml až na poslední chvíli, jo, takže ticho. Dobrý, máme tady teda nějakého žabáka, který po mně takhle tady úplně reálně střílí prostě rakety na dálku, což je fakt divný. Zase jsem prostě naskočil mada elektrikáře, vážně. Dobrý, elektrikáře už je down, super. A počkej, já bych zašel ještě tím směrem. Hele, tady přes krokodýla, jasně. A pojď sem. Mamo, krása. Dobrý, teď už mi zbývá zase další speciální charakter, takže super. Hele, tady tudy se můžeme dostat teda pryč. Cool. A checkpoint. Přidej vejce. Dobře, je tam teda nějaký pták, přes kterýho se teda můžeme dostat teda nějak jakoby takhle vejš. Why not? Dobré, tak pohodička, hele, tohle dostaň. Máš mě hitnul ten řetěz? Skvělý, no, úžasný. Tak znova, no, tak prostě to musím naskočit a nesmím se nechat hitnout ani tím podělaným řetězem. Tak, super, tebe vezmu taky, děkuju. Co ten strom? Ze stromu mi nic moc extra nespadlo, jenom nějaký coiny, takže alespoň něco, jako i to se počítá, že jo? Tak, pojď sem, nazdar. Coiny, děkuju a jdeme dál, jdu tady teda dál teda prohlídnout, tamhle teda máme sněhulák, vážně to už mohl být konec a on mi to sebral, takže já musím teďko z toho sněhuláka získat nějaký ty věci, abych teda mohl jít do finále, no tak to je hodně zajímavý. Dobré, já tady zničím za ty stromy, nebo zničím. Měl si párkrát do nich fláknu, aby to teda všechno kompletně spadlo. Tady jsem vám, pardon, zničil tyhle ty vaše sněhuláčky malý. A mám takový dojem, že tady budu mít asi speciální charakter. A nebo taky ne, počkej. Co se tady za to zatáhnu? Pucík! Let's go! Ok, počkej, tudy. Ok. Ještě na to vyskočit, že jo? Takže pohoda, já jsem tady teda krásně znova. Tak, tudy. Super. A puclík. Děkuju. A teď už jenom si skočit na tohoto a jsem zpátky. Děkuju. A teda ty lachtánci vypadají mega roztomile. Mega roztomile vypadají. Dobře, pojďme pokračovat dál. Tamhle to vypadá, že tahle... Kámo. To je z Death Strandingu. To je ten, ježišmona. Sem, že jo. Cool. No super. A já jsem zase se nechal napíchnout. Hele, dneska mi přijde, že já neustále umírám. Nepřijde vám to taky?
jí to reálně hrozně přijde, že fakt jako dneska furt jenom chcípám, jakože nechám se nabodávat, napíchávat na všechno, co to jenom jde, že jo, nebo zmrznou. Dobrý, jsem teda končil na tom ostrůvku tady, no a teďko musíme dostat tady ty dva týpky a dostat se tam teda za ním nahoru. Jo, je to on, nazdar, jsem Porter Bridges. Kámo, jak já moc mám rád Death Stranding a těším se na příští rok, že vychází Death Stranding 2, bo měla by vycházet příští rok Death Stranding 2. Hrozně se na to těším, protože kámo, nevím, mě Death Stranding strašně moc bavil. Já jsem to kompletně se jí dotočil až do konce, i když vím, že to nemělo nějakou extra velkou popularitu potom nakonec, ale hrozně mě to bavilo. Zároveň mě hrozně třeba bavilo tam stavit třeba ty, i ty dálnice a podobně, jo. To bylo prostě tak super. Tak jo, fakt si těším na tu dvojku, to bude mega dobrá. Dobře, Sihuláka máme teda tady přímo před sebou a musíme se dostat teda na druhou stranu, to by nebylo tak těžký, dobrý. Tady ty dva Sihuláčky vezmeme, jasně, checkpointík a jdeme dál. Králíky tady máme, počkej, králíku, pojď sem, hop, dobré, super, jdeme dál. Ježma, proč to tady se celý kompletně plný sněhu? Super, nechal jsem se napíchnout. Dobře, takže to musíme udělat nějak jako jinak. Aby do sebe najeli, že jo? To by bylo podle mě to nejlepší, co se dá udělat, hle. Ha? Najeli do sebe? No najeli, ale moc to nepomohlo. Před ho, dobrý. Počkej, a teď ho musíš dostat, aha. Sakra, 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 ještě tohle. Dobrý, mám to, mám to, mám to, mám to, super, super, super. Tak, pojďme teda teďku tady odtáhnout tyhle ty dvě věci. OK, to si vezmu kojníky určitě velmi moc rád. A ještě tady druhou věcičku. Je. Yeah. OK, hodnu potom. Nice, tam je další charakter, že jo, takže to je taky super. Tak já hodnu teda rovnou vypustit, nebo vzít si ho, že jo, krásně do lodi naší. Super, teďko další charakter bude zase speciální, takže se na to určitě potom teda jako podíváme. Vezmu si tady ten dynamit znova a hodím to tamhle po nich. Jo, super, ještě můžu jednou a hodnu zase znova. Nice, to je to nejeasy, nebo nejvíc easy, co můžete prostě jako rádi udělat. Tak. Pojďme se ale mrknout dál, já teda, abych se přiznal, nevím, jak jsem na to s těma puzzlama, jo, mám teda koukám jenom jeden, což je teda takový trochu naprd, ale tak jako co už, jo, s tím vlastně nic jako neudělám. Dobře, mě se to teda vytočilo takhle nahoru, dobrý, to jsem stihnul teda jako jen tak tak, jo, a jdeme dál, whoop, ježišma, no, ok, tak to bude pěkná rychlovka, to vám říkám teda jako, no tak. No tak, nahoru a jsem dál, checkpoint, děkuji. Ježi, co tady jste? Vyzač. Taky nějaký jiný elektrikáři, nebo jak to mám jako chápat? To, na to se budu muset, prosím tě, nějak jako víc podívat, jako nejsem si vůbec jako jistý. Takhle, já je ani nedostanu. Já ani nemůžu jako zničit, takže nevím, jak to máme udělat. Hele, jeden ten, ani ne speciální charakter, ale jeden charakter je tam nahoře. Kurňa, co teďko podělal, nevím jako, jak se dostat k tomu charakteru a hlavně nevím, jestli jsem náhodou neskipnul nějaký speciální charakter někde za sebou, protože zatím to tak jako na to vypadá, co se mi moc jako nelíbí, jo. Tam byl totiž jako jenom základní charakter tamhle nahoře, jo, když si všimnete, je tam hezky rybaří, takže se k němu nějak musíme teda nějak jenom dostat, prosím tě, vytáhni si tohoto, dobrý, a nahoru, nádhera, tak prosím tě, ty pojď, speciální charakter nemáme. Nevím kde, prostě jsem ho někde mysnul, no co už teďko mám jako dělat, že jo, podle mě asi vůbec nic. A když spadnu do vody, tak zmrznu, jo, já jsem se chtěl kouknout, jestli já nemůžu plavat ještě ve vodě, ale ani to bohužel prostě nejde, no. Nevadí, pojďme se teda dostat za těma žabákama teda znova, jeden, druhý. Ty žabáci jsou mega otravný. Počkej, ty pojď, vezmi ho, nice, děkuju. Jdeme teda vejš, nějak se tam teda, vážně jsem nějak zmrznul blbě. Vážně, jak si se tam jdu, ale no tak běž do hajzlu, dobrý, konečně, tak, vy dva, kurně, já jsem si nevšiml těch elektrikářů zas nahoře, ale už jsme jako pomalu, ale jistě, jakoby na konci podle mě levelu, jo, jako myslím si, že opravdu za chvilku budeme úplně na konci, no takhle tím stylem opravdu jako nebudu na konci, prosím, teď už to jenom proskipuj, už nepotřebuješ tady zapít úplně totálně všechny, jo, no máte jeden, druhý, tebe přejedu, zdar, nazdar, dobrý, to ty si já taky zničím. A teďko si nech, no počkej si, až on vystřelí. Tak, a můžeš jít nahoru, dobrý. Bu. To je zmetek, on prostě to vystřelil ještě dřív, než jsem tam prostě nahoru došel. Tak, já jsem si jenom došel ještě pro ty coiny. Jeden, druhý, úžasný, teď to vytáhni. A mám zas kytičku, jo, tak počkej, hop, nahoru. Super. Checkpoint mám, a máme tady teda, koukám zase takovouhle přeskakovačku.
No, no. No, že kámo, tam je puclík, a tak to bych si počkal, hel, ale jako. Ne, počkej si. Dobré, mám puclík, dobrý. A pojďte už i, ale jeden, druhý a třetí, tak slizáky máme taky za sebou. A už jenom se dostat podle mě jenom k tomu stěhulákovi a mám to. I elektrikář, elektrikář, ještě jeden, elektrikář, ještě jeden. Máme, ježišmarja, to já tak nesnáším. Počkej, to mám si vzít? Mám s toho udělat možná velkou kouli? Doufám, že jo, počkej, tak tu uděláme velkou kouli, kterou podle mě budu muset hodit asi nejspíš po tom sněhulákovi. Rozhodně to tak bude, kámo, to ti říkám. Ježišmá, jak má být velká. Jako, já fakt nevím, jako už momentálně to jako skoro nemůžu vůbec jako házet, jako, nebo házet, ani jako někam posílat, nebo já nevím, nebo se mám dostat ještě tamhle nahoru? Wait, to musíme nějak vyzkoušet, můžu se dostat tamhle nahoru? Oh, můžu se dostat sem nahoru? Zatáhni za to. Co to je? Počkej, to bude ten speciální konec zase, o co že jo? No jasně že jo, to je ten zlatý konec, tak si mi aspoň odemknul ten zlatý konec na jednu stranu. A nevím, jo, já jsem teda opravdu měl tu kouli použít jenom tady k tomu, že vyskočím nahoru, no nevím, těžko říct. Jdeme ale na toho sněhuláka, pojďme! OK, jdem se zatočit. What? Co to je, kámo, počkej, já musím ho teď nějak dostat, to musím nějak zvládnout. Pojď sem. Dobrý, vyskoč si. A zatočíme se znova. Už jenom hlava. Ne, na druhou stranu dělej. Hop, dobré, pojď. A vyskoč si. Hop. A zatoč se. Máme sněhuláka hotovýho. Je to tam. A poslední bod. Toho speciálního jsem prostě nenašel, nevím jako kde se prostě nacházel. Nevadí, vůbec to nevadí. My jsme teď ten sněhulák jakovej divnej, nebo to je tamten, těžko říct no. Level máme za sebou, za to jsem docela rád. Máme to teda vyřešený, no 6 jich sice mám, je to celkem škoda, ale jsem rád, že mám teda toho Seba Portra Bridgese. Jo, ten dle mého je docela jako důležitý, jo. Hop. On to schoval, já se na to vykašlu, zase mi tady prostě unikají prostě coiny, hrozný. Takže tohle to bychom teda měli vyřešený, máme 181 botů, to je docela jako hodně dobrý, odemkli jsme rovnou i další levely. A mi teďka ukazuje, že se mám vrátit zpátky, což teda teďko nechápu jako z jakého důvodu, počkej nahoru, nahoru, máme tady další level, který se mi může odemknout, let's go, co to je? What the fuck? Džinová odplata, a ne! Ten minulý džin, jak já jsem to tak nesnášel, tak on chce dát odplatu? To se mi přestává líbit, kámo, to nechci, to nechci. To bude fakt špatný, to bude fakt špatný. Ale na toho džina teďko dneska jako z vysoká kašlu, jo, opravdu, kašleme lidi mu dáčko na něj. My se jdeme totiž podívat na další level, který jsme tady měli už od minula otevřenýho, a to je Luna a Sola. Vůbec nevím jako co to bude, něco asi se sluníčkem a s měsíčkem, když tam v podstatě je sluníčko a měsíček, logicky dává to smysl, ale je to takový jako hrozně jako dětský, jak na to koukám. What? To co je za level? Já si reálně připadám jako kdybych byl v tom dětském koutku. Reálně. Počkej, nejdej zatím? Hele, nazdár! Já jsem slyšel, jak on tam nějak jako něco mlel. A tak jsem ho zachránil. Dobrý, tak aspoň vím, že za tímhletím můžu v podstatě něco hledat, když tak jo. To je docela jako nice. Tak, super, pojďme tady na tu slidu. Říkám to správně? Nevím. Jeden, druhý, super. Co je tohleto? Mám do fláknout? What? Co to je? To je hustý. OK, tady mám teda dalšího týpka, takže skvělý. Jak se to přehodilo, prostě ne. A máte prostě z toho hned noc. To je hustý. Sorry, jako fakt jako každý z těch levelů je originální. A toho to mě fakt jako dostává. Dobré, pojďme to. Proč tam sakra slepice? Vůbec totálně jako nevím. Počkej, co by se ale teďko stalo, kdybych to teda překliknul a měl bych tam sluníčko. OK, nestalo se teda jako vůbec nic, jako jim se tam nemůžu dostat, no.
To ale hustý, to se mi fakt jako líbí, jak se to prostě takhle přepíná a rovnou se vám přepne i hudba a všechno. To je tak super. OK, tak jo, slyším tady teda zase dalšího bota někde uvězněnýho. On je teda tamhle nahoře a to je evidentně nějaký speciální, když nedokoukám. Co to? OK. Já jsem zase získal do ruky tu svítilnu. A půjdeme pomalu tudy. OK, hoď to po duchovi. Co to je? Obálka. Já asi nevím, asi vím, co to je za hru, ale nevím, jak se teďko přesně jmenuje. Ale mám dojem, že jsem jí taky hrával, když hrál jsem na PS Vitě. Dokonce možná i na PS4, nejsem si moc jistý. Ale chápem se, prostě vím asi, co to jako by mělo být. Nicméně, slyšel jsem tady zase zvuky toho týpka, podle mě on je pode mnou. Jenom jako nevím, jak se k němu zatím teda dostat, to nějak na to ještě přijdeme lidi, jo, nebojte se. Bum. OK, toto zničím. Předpokládám, že sem to mám dostat tím stylem, že půjdu tudy. A nějak to jako obskočím. No, tak takhle asi ne, dobře, tak jinak. Tudy. Nebo on je takhle tady zes. A tady je! Nazdar! Mám ho, dobře, mám čtvrtýho. Tak asi tento level nebude asi nějaký extra dlouhý, když ty týpky dostávám takhle rychle. Počkej. Kurňa, no. Tak. To jsem nevychytal. No bych do ptáka už konečně můžu zatáhnout za pačesy, takže super a můžeme pokračovat teda dál. Checkpoint, děkuji. Ze stromu tento kalíc nepadá, dobře. Tak, jdeme slidnout teda teďko tady sem. Hlavně se nenapíchnout na tu elektřinu a rovnou teda jako sem, nazdar. Čau, zatáhni za to. A rychle, to je na čas. A, přepni to. Kurňa, musíš nahoru. Ještě, jsem tam. Tohoto vezmu, děkuju, nemůžu se vrátit někam zpátky, možná i jo. Tady nějaký bonus lidi, tady nějaký bonus. Počkej, tudy, je, pozor na elektřinu. Tudy. Ty krásno, no, tak kam mě to zavede? A k puclíku. To je první teprv, jako vážně. Ježíš, toho fotbalistu. No dobře, já jsem chtěl dostat fotbalistu, ale ne takhle, jako jo, no tak. Co už se dá dělat, jdeme teda za fotbalistou, zdarec. Ježišma, co to je tohleto, kurňano? Nahoru? A, znova. Čekni to. Ježišma, jsem zase naskočil na elektřinu, dobrý. No a teď mi jenom, jo jasně, já se musím teda dostat skrze tohle. Znova. Poprosím. A já tady mám teda znova noc, jo, což je teda takový naprd. No nevadí. Nahoře jsem teda byl. Takže pucí, která mám. Takže už tam teda jako nemusím. Pojď sem, nazdar. Tebe mám. Teď se dostat sem. Přepni to. A počkej si. Teď můžeš. Tudy, ještě. A jsem tam, no super. Takže, prosím tě, toto můžem vytáhnout. Mám prasátko. Pojďme to hodit tamhle. Nice. Koníky z toho mám, to je ten nejdůležitější, jo, to je pro mě nejdůležitější. Myslím, že pojď sem jeden, tak dobrý, máme to. Tak, co tu máme dál? To asi nic. Ale nemůžu jít někam třeba ještě jako sem, já bych se ani nedivil, no jasně, že nejsou nějaký bonusy, čušte na to. Máme tady aspoň ty koiny, nebo něco z druhé strany, nejde dádou. Ne, tady nenajdu už vůbec nic. No to se samozřejmě potom uvidí jako do budoucna, jestli se tady náhodou něco nechal nebo ne, jo, to se necháme potom překvapit. Tak, měsíček, poprosím. Teď vezmu koiny, ano. Přesto to se musím nějak dostat. Kurně, no, tak uvidíme, jestli jsem tam něco nechal nebo ne, jako nejsem si vůbec jako jistý. Tudy. Děkuju. Elektrikáře přejedeu. No, checkpoint, teda jako fakt si teď nejsem jistý, jestli jsem tam teď něco nenechal, protože takhle to je takový jako celkem sus. Jo, že nějak hrozně rychle jsem přes to přel, mi jako rádi jako teďko přijde. Pojď sem, ne, na druhou stranu, nechoď! Co to je tohoto, bože můj, jako jak tady přesto máte přeskakovat, abyste se jako netrefili přímo do toho, jo? Nebo, dobře, mohl jsem to jako rádi normálně jako i přeskočit, jo, ale uvidíme, no bo přeskočit na druhou stranu? Nevím, uvidíme, hele, hop. Jo, i tohoto funguje, tak super, já jsem si právě nebyl jako jistý, jestli to taky takhle funguje, ale evidentně jo. Teď jsem tady kompletně všechny jako dostal, takže díky bohu. Počkej, nemůžu se dostat takhle tady kam dolů pod vodu. Zatím na to jako nevypadá, že bych tam jako nic jako ještě něco našel, ale je to celkem jako reálně jako škoda, že se nemůžu potopit, no, co se dá dělat. Hele, musím se dostat nahoru tady za tím týpkem nahoru, jo, nevím jak ještě. Nějak to ale zvládne, možná, že spadne dolů? Ne, nespadne dolů. Tak
jak to, jo, on je tamhle teďko zatím. No. A teď mi jako račte, tyjo. Jak se tam k němu mám dostat? Mám takový blbej dojem, že se spíš už za ním jako nedostanu, no. Nebo... Ještě mi napadá jako, co takhle to nabustit? Ne. Tyva, já fakt nevím. Možná jsem si teďko zavřel jako bránu, no. Nevím, jak se k němu večku mám dostat, ale řešit to asi tím pádem jako asi ani nebudu. Maximálně ještě mi napadá, že si teďko tady teda dám měsíček. Ale to už fungovat nebude, co? Tak nic, no tak lidi, bohužel jsem o něj přišel, nebudu mít kompletně teda všechny, co se dá jako teďko jako dělat. Dle mýho asi se nedá dělat jako vůbec nic, hele. Tak, naflákaj jim. To jsem zase taky nedal. Dobrý, už jsem konečně dal tady tu podělanou blbost. Dobré, vezmu si prosím tady ty coiny, už mám by the way přes 1000 coinů zase dneska. Takže bychom možná si ještě na konci něco odemknuli. Nebo si to možná odemkneme až příště, uvidíme. Dobré, tak jsem teda tady nahoře, prosím vás. Přijde mi, že jsem našel takovou krásnou jako techniku, že bych to takhle jako rádi vždycky jako dostal. Ne, úplně celkem easy. Hele, puclík. Děkuji, teď jsem prosím tě kde, já jsem zpátky tady, jasně. Mám tím pádem všechny puclíky? Ne, mám dva zatím, ze tří, tak vůbec zatím nevadí, zatím v pohodě, jsem spokojený, že jsem zatím ještě žádný nemyslil. Tak, checkpoint, ano. Dej si přeskoč sem. A zdarec. Dostanu vás, tak, easy. Ja, počkej si. Já se zase nechám napíchnout, kurňa. A pumpkin, dobrý, mám i pumpkin, super. Tak, překlikli jsme to zase zpátky, no a kam pokračujeme dál, takže... můžu někam, hele, můžu i propadnout někam. Kam to vede? Vůbec jako teďko nevím, jo, kam to vede, ale nějak to teda zjistíme, schválně, hele, překlikni to. Tak, a možná tady můžu něco special najít. No. To bude tady to. Počkej, takhle, aaa! Kam jsem si to dostal, speciální level, let's go! Tak, pojďme se na to mrknout, to jsou zase pixely tady nějaký. Ještě má hrozně divnou grafiku, kámo. Coiny, jasně, ale já potřebuji tady něco tady vypnout, hele. A nebo takhle překlepnout. No, jak se k němu teda dostaneme, to teda zatím jako teda nevím. Ježiš, pozor, pozor, pozor. Tak, dobrý. Kde je ten týpek? Proč jsem teďko umřel, sakra? Tak já to teda zkusím vypnout a možná už se teda jako k němu nějak dostanu, ne? Když spadnu tady dolů. Ale zatím teda jako nevím. Teď jsem to zase překlapnul. Ty vole, to je, tak to je ten level je fakt teda mega chaos, zatím mi to teda jako nic jako neříká, jo? Tak tudy? Kde on se teda nachází, ten týpek? Tady seš! To je Sackboy! Let's go! Nice, tak za toho jsem mega rád lidi, že mám Sackboye, prostě to je můj oblíbený charakter, prostě z PlayStationových her, reálně, já jsem Sackboyový dobrodružství hrával tolikrát, to je tak super hra, nebo kompletně všechny ty hry jsou prostě tak super, hlavně jsem to teda hrával vždycky na PSPčku ještě, a pak na PS Vitě, jo, prostě to je prostě super. No nic, jdeme teda nahoru, a... Uvidíme, tam už se asi podle mě dostanu k nějakému konci teda, jo, takže uvidíme, kam se teda dostaneme, schválně, že, op, díky, ty pojď, dobrý, čma, co jsou tyhle ty kuličky, co to je, bože, dobře, tam asi sbírat ty coiny úplně kompletně nebudu, nevadí, okej, okay. Ty kuličky všechny spadly dolů, chudáci, ty jo, tak, elektrikář, tebe mám, přeskákej na druhou stranu. Dobrý. Ještě. Dobrý. Tohle si vezmu. Je. Jeden, druhý. Dobrý, děkuju. Super. Teď si dáme noc. A máme podle mě finále. Jak jsme na měsíčku. Yes. Je to tam. Kámo. Tohle to byl taky mega originální prostě svět. No teďko bych byl nejradši, kdybych se teda trefil hlavně teda do nějakého toho zlata. Já jsem strašně prostě pomalej, já nevím, tak jak to mám potom prostě dávat, to je hrozný. No ale další level máme za sebou, takže super, já jsem mega spokojený. Neodemknul se mi tady třeba náhodou další možný potenciální level, který bych si mohl odemknout. Zatím to vypadá, že asi ne. Což je celkem jako škoda, ale tak jako... Co už, jo? Teď se mi to asi ještě furt stále jako neodemkne. Nevadí, třeba se doufám příště. A
uvidíme se lidi tak někdy dál, jako příště u dalšího dílu. Příště si dáme orbitální smršť, tam bude speciálních těch charakterů hodně, a pak tady máme jako rána zděla, no to bude zajímavé, zase pirátský level. Tak se zatím mějte a zatím čus.